Dominiku, vítězství se Spartou před vyprodaným stadionem, hodně náročný zápas. Jak ty si to viděl z pohledu golmana, zejména ve druhé třetině? Sparta hodně aktivní a velký tlak. Stejně jak ty, náročný zápas. Hlavně na začátku té druhé třetiny Sparta měla tlak, nebo měla tam plno šancí, které jsme naštěstí přečkali, a pak jsme odskočili na dva góly a to bylo klíčový. Bohužel jsme tam na konci ten gól zase dostali, nepohlídali jsme si to, ale třetí třetina od nás byla perfektní už. Teď se nám hodně povedly ty domácí zápasy, ale v úterý jedeme zase ven, kde se nám minule tolik nedařilo. Bylo tam něco jiného tím, že jste hráli venku a teď doma, nebo jste prostě na něčem zapracovali, přineslo to ty výsledky? Ne, tak hráli jsme v Liberci, Liberec první tým, bohužel ten vývoj byl takovej. Hodili jsme to za hlavu, bohužel jsme i v tom Brně asi neodehráli moc dobrý zápas, ale o to víc jsme chtěli tady, nebo spíš museli to napravit doma. Měli jsme obrovsky těžké, já nevím, 5 zápasů, Liberec, Brno, Třinec, Sparta, máme 103 výhry, takže já myslím, že super, vyhráli jsme všechny ty zápasy doma a ty lidi na to tady kvůli tomu chodí, že jo, takže paráda. Teďka venku vás čeká Litvínov, určitě nepříjemný soupeř, když se pohybuje v těch spodních patrech tabulky, dokázal bodovat na Kometě. Co ty od toho duelu očekáváš? Teď začala poslední čtvrtina a tyhle ty týmy, Litvínov je namočený docela dost, jo, v sestupu. Posilujou a to budou podobné řežby jako dneska, všechno, takže obrovský těžký zápas, možná papírově budeme favoriti my, nebo nějaká ta hokejová kvalita na naší straně, ale tyhle ty týmy teď budou kousat a budou to řežby jako parádní. Jak tobě jako golmanovi vyhovuje to tempo, když se hraje obden? Tak je to náročný, ale co já si nemůžu stěžovat, jo? Chytám a teď, když se vyhrává, tak je to určitě příjemnější, než kdyby jsme prohrávali, takže ono to je spíš taky ani ne o fyzice, ale spíš o té psychice, že se hraje takhle rychle za sebou a tím, že vyhráváme, tak se to snáší daleko líp. Díky moc a budeme držet palce. Díky.